Ahoj, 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 zdravím vás Minecraftáku dalšího dílu Minecraftu, let's play je. A dneska, takže úplně jsem chtěl začít něčím jiným, ale protože jsem šel okolo a slyším to, co jsem chtěl slyšet, tak začnu tímhle. Tady jsem v mém systému těžební chodeb, tady jsem u toho vchodu do té průrvy, která vede k tomu dolu. Ale co jsem tady udělal, tak já jsem si pomocí Slime Chunk Finderu na webu jsem si našel, kde mám chunky a mám tady tři vedle sebe, zatím jsem vykopal jenom dva a teď jsem šel kolem, chtěl jsem se vrátit nahoru a tam začít nahrávat, ale tady slyším a vidím, že se mi spawnul slime. Jak vidíte, je tady velký slime, to je poprvé, co se mi tady spawnul velký. Zatím se mi tady spawnul jenom pár malých. A je tady teda i kostlivec, já ta blbý je, že mám už jenom zbytek meče. Chtěl bych zabít toho kostlivce prvního, aby nás tady neotravoval. Já si myslím, že to tady i můžu osvětlit, že těm slimům, že oni se spawnou ve světle. A že to můžu osvětlit, že se mi tady nebude spawnovat tolik velkých potvor, normálních potvor teda. Takže on se takhle z velkého se spawnou tohle ty menší. A já si ještě zkusím. Já nemám materiál ani na meč tady, počkej, co je tady, tady bych chtěl být, jo, je tady cobblestone, takže já si udělám aspoň cobblestoneový meč, tak, ale, a, takže mám tady, já vám to ukážu ještě podrobnějc, tak to se vidíte, na tyhle malý se rozpadnou a z těch už padají zkušenosti a hlavně slimeboly, takže mám slimeboly, vidíte, že tam je hromada potvor, tam je ještě jeden slime, já tady zkusím dát světlo a uvidíme. Já s těma potvorama, no vlastně jo, chci se s ním poprat, protože vám tady chci ukázat ještě jednu věc. Nech mě bejt, mám na sobě železný brnění, který jsem si teda udělal. Pojďte na mě všichni ideálně. Ať, a já jsem chtěl ty kostlivce hlavně, aby šli, aby vás začali střílet, no tak nic no. Tak já takhle pozabijím ty potvory tady. A bez vás, zase se mi chce kejchnout. Ježišmarja, tak se omlouvám teda za tohle. Tady ještě jeden pavouk. A tady zkusím dát teda nějaký světlo, jestli se ty slimeové mi budou spawnovat, i když tady bude světlo. Nebouchej, to je úplně zbytečný. Ideální by bylo, kdyby ten... Ne! Kdyby ten kostlivec střelil třeba do toho druhého kostlivce, co? Ne? Ne? Nechcete jít do sebe, kluci? Co? Co vy na to? Co? Střel po něm? Ne? Ne? Dobře, tak ne, tak já je zabiju. No, tak pojď. Pavouk taky, jasně. Všichni, pojďte, všichni. Všichni, všichni. Tak. Umři, už konečně. Já tady hodím ještě po stěnách. Takhle pár pochodní a uvidíme, jestli... A tohle, to, co vám chci ukázat, je tohle, že jsem tady našel další 4 diamanty. A ještě pak tady dál je jeskyně, taková docela rozsáhlá. A tam je, mám ještě další, myslím, 2 diamanty. Ale pořád si je teda nechávám. Nechávám až teda na ten enchanting, až budu mít hromadu enchantů. Takže každopádně, to důležité, co jsem vám chtěl tímhle sdělit, je to, že mám ty slimy a že mám ty slimeboly. Tak tady se jenom navečeřím. A co mě teda čeká, běž Foreste, co mě čeká je to, že si vyrobím ty pistóny, sticky pistony a dokončím si tu XP farmu a koukneme se, jak bude fungovat, až bude pořádně pořádně dokončená takhle. Jinak ještě, co ještě jsem zkoušel ještě enchanting a udělal mám tam ten krumpáč železnej enchantovaný a mám na něm rychlost, ale teď si říkám, že to už jsme možná ukazovali v minulém díle, co na něm mám. Jo, mám na něm vlastně 2 enchanty. Efektivitu 2 a unbreaking 2. Ta unbreaking je, že se pomalejc opotřebovává a efektivita je, že těží rychlejc. Takže jsem zjistil teda, že enchantování, že se to nedá opakovaně enchantovat. Jo, to je další věc, o který si mluvil. Takže nedá se to opakovaně enchantovat, ale někdy to vyjde, že se vám udělá víc enchantů na jednu věc.
Pak taky je napsaný na Wikině, že když opravujete věci a jedna z nich je enchantovaná, takže se enchanting zruší. Takže když si něco enchantí, tak chce tam něco jiného, takže stačí vzít stejný nástroj, oboje potřeba třeba pod půlku a pak to jakoby opravit a on se ten enchant zruší a můžete to enchantovat znova. To mě tak jako nenapadlo. Pak další, co vám chci říct, je problém. Tady krávy vylezly z ohrádky, vidíte, že jsou tady tři, ale jenom jedna zůstala v tom. Já si myslím, že to je tím, že oni jak jsou takhle, jednak ta ohrada je malá a jak je tak třeba ta kráva stojí na kraji a já se odloguju, že jo, a znova pustím hru, takže ono jí to načte třeba o ten kostičku vedle a je, nebo na té kostičce s tím plotem a ono už prostě jenom sejde třeba na druhou stranu. Takže si myslím, že to je problém a asi si ty zvířecí farmy udělám spíš někde teda, buď to postavím jako normální budovu, anebo je zakopu někde do toho, do zdi. Další, jo, vidíte, že mám tady ty lucerny s dyní, to je proto, že už pěstuju melouny a dýně, jo, jak jsem měl ty semínka, tak jsem si je tady zasadil, takže už tady pěstuju dýně a melouny, samozřejmě, že dýně nejsou tolik užitečný jako melouny, který můžu jíst. Takže tady vidíte, že obilí mi pěkně roste a mám připravený nějaký, teď jo, knihy, mám 52 knih, takže si budu muset udělat nějaký knihovny, ale napadlo mě, že jo, tak vám ukážu, tady jsem si spálil hromadu kamene, protože z toho většinou kopání prostě se mi tady hromadí cobblestone, vidíte, že to tam mám úplně plný, takže jsem si to začal přepalovat na hladký kámen, až budu něco chtít stavět, tak abych chtěl připravit materiál. Napadlo mě, že si vezmu enchanting table a ty knihovny, ono už teď je můžete rozbít, protože z nich vypadnou tři knihy. Sice přijdete o ty dřeva, ale řekněme, že dřevo je docela snadno nahraditelný na rozdíl od těch knih, který prostě než vám vyroste ten bambus, než uděláte papír a pak z toho knihy a tak dále. Takže aspoň tak, že z toho vypadávají ty knihy a že si ty enchanting table vezmu tam k té farmě a ty XPčka, že jo? Protože tam budu prostě dělat XP a až budu mít level, tak si voenchantím jednu věc a abych kvůli tomu nemusel chodit takhle daleko. Pak mě taky napadlo, že si udělám k tomu XPcí farmě cestu, takže budu potřebovat, až ten důl pořádně vytěžím a budu mít víc kolejnic, tak si tam udělám cestu kolejema. Ale to ještě hodně předbíhám. Co dneska chci udělat, tak chci dodělat tu XP farmu, to budu potřeba tohle a tohle a slime boly. Takže uděláme nejdřív normální, budu třeba uděláme dva pistony, já doufám, že si ten recept pamatuju aspoň zhruba dobře, že nahoře je dřevo a teď tady je železo a redstone, ne, tak obráceně, takhle, jo, takže mám dva pistony, tím si dám dva slime boly a mám dva sticky pistony, to je přesně to, co potřebuju. Zbytek si můžu tady vrátit, takhle to pěkně udělám, ať hele, mám akorát 300 železa. A co ještě sem dám, co ještě bych tady mohl, tohle vyhodím sem třeba, tohle taky, mám tady ještě 26 stejků, to je dobrý, mám tady kosti. Z těch pavouků vidíte, že prostě už mám hrozně moc stringů, takže to padá z těch pavouků, že mám i tady už stack a kousek očí. To je taky hromada slime boly, se sednám taky. No, zbytek si tady nechám, bych tady mohl nechat, to nepotřebuju, tam se budu tahat. Takže o nějaký přísun vlny mám prakticky postaraný z pavouku. Tak já se tam vracím, i když ne, vemu si ještě sebou určitě s železo, kdybych potřeboval a možná nějaký dřevo, člověk nikdy neví, co se může hodit. Takže já se tam jdu vrátit, možná se vyspím, ať je venku den. Aspoň trochu hezky. Tak doufám, že přestane pršet, teda jako myslím v Minecraftu. Tak. A jdeme. Jdeme na to. No, takže tohle jsou teda moje plány, pak další plán je, že bych si chtěl udělat, protože já tady pořád obíhám nahoře a tady dole, ale teď jsou, ne, nejsou. A tady dole, abych nafarmil tyhle ty sugarcane, tak pořád to tady obíhám, takže mě napadlo, že si udělám na to farmu automatickou, protože tady ty sugarcane jdou poměrně dobře udělat na ně automatická farma.
takže bych to vzbudoval, na to tam budu potřebovat mnohem víc pistonů, protože chci takovou tu, co kácí jenom ty horní části, aby ta spodnicky zůstala zasazená, že jo, abych to nemusel přesazovat, že jo, třeba je taková ta farma, ta vodní, že jo, kde to spláchnete všechno vodou, ale to má nevýhodu, že, já musím jít tudy, to má nevýhodu, že vy pak to musíte znova všechno osazovat a to já nechci, já chci takovou tu, co nechá tu spodní jednu kostičku toho bambusu dole, že jo. Takže já jsem, jo, ještě jsem si tady všiml, že jsem nevytěžil tady ten jeden tenhle ten. Tak. 8. Padají 8 skutečně z toho. Asi jo. A jenom kdybych potřeboval, protože nemám u sebe uhlí, tak kdybych potřeboval si dodělat nějaký pochodně. Takže já si teď zapnu zase Peaceful. Poněvadž to tady jdu předělávat, takže já to tady s klidem teď rozkopu a udělám to, že vlastně tady tyhle ty dva, já tady mám tu cestu, která zase ta musí být někde jinde. Čekaj, já si tady takhle překopnu jenom o kus, udělám tady prostor, kterým budu moc chodit potom. No, tak. Já teda, jo, já jsem si nevzal redstone, to jsem frajer, co? Tyjo, já jdu dělat pistonový obvod a nevezmu si redstone, bezva. Takže jdu najít redstone, jestli tady někde jsou v okolí. Doufám, že jo. Železo. Ach jo, já jsem tak chytrej člověk. Samozřejmě, že teď, když bych potřeboval redstone, tak nějak žádný nenajdu, to je úplně mi jasný, naprosto. To, že to tady není osvětlený. To je za bordel. No, najdu ty. Lapis, to je sice hrozně hezký, lapis je naprosto krásný a špičkový. Ale ten se mi opravdu teď nehodí. Tady to končí, to je ještě lepší. Nic lepšího, než konec jsem nečekal. Já mi taky napadá, že jsem, jak jsem hluboko. Jsme hluboko 30, takže to je na redstone málo, ne? Nebo ne, vlastně, když je tady lapis, tak by tady mohl být redstone. Ach jo, já se nechci vracet, fakt se nechci vracet. Normálně člověk pořád nachází redstone, že jo? Hra se říká takový odpad. A když ho potřebuje, tak nemůže najít ani kostičku. Tady je to takový slepý, jako hodně. Jo, tady mi lopata mi taky dojde za chvilku, vidím. Já tady jen tak zkusím cvičně máchnout, jestli náhodou. Ale asi ne, co? Kam to vede? Tady to někam taky vede, tak to ještě prozkoumáme. No to mě... Tyjo. Tak počkej, hele jo, tamhle je. Ne, to je hlína. On se to z dálky zdálo, že to je červený, ale není to červený. Tak jo, tak tady už něco musí být, přece to mi neříkej. Zlato, železo. Nic jo, fakt nic. No navíc už jsem dost daleko, takže na férovku můžu říct, že nevím, jak se vrátím. A navíc tady už jsem to asi vytěžil. Jak tak na to koukám, minimálně asi všechny redstone jsem vytěžil, který normálně netěžím. Takže železo tady všude vidím po stěnách, ale abych našel redstone, tak to ne. Poslední pokus. Dobrý, no tak já asi pozastavím nahrávání a jdu někde najít redstone. Protože teď už mě to vážně štve a vás to asi přestává bavit. Takže jsme domluvený. No, takže jsem nakonec redstone tady, protože v této místnosti, která má být ta slime místnost, tak tady jsem to nevytěžil, takže tady byl redstone, takže jsem tady pár kostiček vykopal, mám 54 redstone, no. Takže zase zpátky vracíme k pavoukům, teda teď tam žádný pavouci samozřejmě nebudou. Čekaj, já mám jít kudy, mám jít tudy? No, doufejme, že jo, že si to pamatuju. Protože samozřejmě mám pořád zapalit ten Peaceful. A konečně to jdu, já jsem šel blbě. Ach jo, musím mít
Ne tudy, ale vstoupit před tou lávou na ty schody. To znamená, že musím jít tamhle. Taky tady trošku nepřehledný a mírně nebezpečný, protože tady všude teče ta láva. Tak, teď tady, tak jo, to je ono. Teď sem a sem. Tady je to možná jednou, no každopádně tady bych chtěl, aby mi sem vedly ty koleje. Asi pak musím zapsat souřadnice, kam, kde jsou třeba tady a nějak si vymyslet, jaký sem udělám, jakou sem udělám tu cestu. Takže, teď začne ta největší zábava. Já a redstone a pistony. To se nasmíjeme. Základ je, že si sem dám pochodeň, abyste pořádně viděli, jak tady budu failovat. Takže dám sem ty dva pistony takhle. A jasný. Před těma pistonama budou takhle cobblestony, který budou mačkat ty pavouky. To je jasný. A teď já potřebuji ty pistony zapojit. Což už není taková sranda, protože to jsem nikdy nedělal, respektive jednou jsem zkoušel si s pistonem udělat nějaký dveře a úplně jsem vyfailoval. Takže vím, že to musí jít nějak na horní hranu toho bloku, nebo jaký smysl to byl, že by to mělo být nějak takhle, snad, a to vyzkoušíme, co to udělá, když to povedu ten redstone takhle. Jestli teda tohle, ten spoj, zapojí tohle a ten nahoru a ten horní. Mám u sebe redstone torči, takže ji tady plácnu. Jo, tak to zapojilo jenom ten spodní. Ten horní to nezapojilo z nějakého hyper super duper důvodu. Takže to uděláme ještě jinak. Zkusím to udělat, jestli to půjde udělat teda takhle. Že bych tady dal tenhle, ten tadyhle. Takhle, co? Ach, oni. Takhle, když to dám, tak to udělá co? Taky blbě. Dobře. Takže tady vidíte Minecrafáka alias Failcrafáka. Nedaří se mi zapojit ten horní. Hele, takhle je to. Zapojí oba. Dobrý, to bych potřeboval. To znamená, že... Počkej. To znamená, že když zapojím tenhle blok nějakým způsobem... Tyhle, to je zase obvod. Asi takhle by neměl vypadat, co? Ne. No tak... To mě teda to, vidíte, tak já se asi musím kouknout někam na Wiki, jak má být zapojený ten, jak má být zapojený piston, abych je zapojil dobře. Já jsem to ještě nikdy nedělal, takže nevím přesně, ve videích to většinou jenom tak jako přelítnu, když někdo někde zapojuje pistony, protože mě to zatím nezajímalo, ale nevím, čím to... Počkej, já ještě tady vyzkouším. Když ten redstone povede přímo takhle, čekaj, vypadni. Hele, takhle to zapojí oba. Ha. Takže když to takhle zapojí oba, co to udělá, když to povedu tady někam? Jen tak cvičmo letmo semhle třeba. Tady dám tu redstoneku. Takhle mi zůstala, ona někam zapadla, tamhle zapadla. Ne. Mám tady hodně prostoru, co? To se dobře pracuje, když to má člověk krásně. Tyjo, proč? Proč? Proč, když to mám zapojený tady, takhle rovně? Takhle. Tak jemu to vadí. To, takže já to teda takhle obejdu, jo. Takhle. Takhle. A teď už to bude fungovat, když to tady zapojím. Zase nemám tu redstone torči. Kde skončila teď komprozor? Co se tam? Teď už to teda, když tady dám to redstone torč, jak to bude fungovat? Jo. OK, takže to musí být zapojený takhle. Dobře, já chci někam dát vypínač. Já budu stát nahoře, to znamená, že ten vypínač by byl dobrý někde nahoře mít. Takže já to udělám tak, že...
To tady nějakým způsobem, počkej, já teda tím pádem můžu to udělat takhle, že bych, počkej, že bych ten vypínač měl kde. Počkej, tady to bude takhle zadělaný, já budu stát tady někde. Ten vypínač by se mi hodil mít tady a to asi ale nepůjde úplně co, tak já ho dám takhle sem. Ne, pojď sem. Takhle to půjde udělat, že bych tady dal páčku na tenhle ten blok. Já nemám páčku. A tak to si snadno vyrobím. To si dělám blbě? Ne, nedělám. To je jo, to jsem se, jednou se mi něco povedlo, to je úplně zázrak. Takže když dám sem páčku, to mi... WTF? Proč? Proč to teď nefunguje? Protože to nejde rovně do toho, co? Tyjo, já jsem failer. Takže takhle to bude fungovat. Teď to jako už se toho nedotýká. Jo, tak to funguje. Dobře, sice asi by to šlo udělat asi tak tisíckrát jednodušejc, ale já to prostě neumím. Takže to udělám aspoň takhle, jak mi to funguje. Zatím to nebudu nikterak zkrášlovat. Jo, a rovnou si už pustím. Dáme si je na hard. A už si je pustím, ať se mi vyrábějí. Ještě si dám tady takhle bloky. Nebo nedám? Já ho dám. Ne, nedám, já tady chci mít přístup. Ten box tady, ne to, abych si tady pak mohl sbírat loot. Takže pavouci už si to... A já se akorát bojím, že já občas slyším, že ten pavouk se někde zraní. Takže se bojím, aby nepřišel na zraněný. Teoreticky by to mělo fungovat tak, že já, až tady jich budete hodně samozřejmě, tak já to pustím a ono je to bude mačkat. A to a oni by, jak je to mačka, tak oni syčej a měl by zasyčet 11krát. Pak už to vypnul a pak už by měl stačit domlátit rukou. Já to teď zkusím, když zkusím všech tady pár, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jo, takže to bylo moc a zabilo je to. Jasně. Takže to buď to jsem blbě počítal, anebo byly namlácený. Ale spíš bych si tipnul na to, že jsem blbě počítal. No nic, já počkám, až se jich tady pár naspawnuje a pak to zkusíme znova. No, tak už je zase tady pár, už konečně se vyleze nahoru a jdem to zkusit znova. Já to několikrát zkusím do 10 teda, tak počkej, klid. Tak to bylo asi jenom 9 asi, ale jo, jdou na dvě rány rukou, tak to mi taky stačí. Takhle domlátím, tady ten jeden je asi čerstvý. Tak počkej, toho bych ještě zkusil zabít. Umřít, tak. No dobrý, no, tak jo, takže to tak nějak funguje, tak já teď tady budu asi čekat, až jich sem naleze hodně, to znamená třeba 20 minut a uvidíme, co to udělá. Snad se mi je povede zase tak nějak zabít rozumně, uvidíme. Každopádně udělám to tak, že normálně si otevřu inventář, jo, tady vidíte, jsem si udělal krásný iron set. Otevřu si takhle inventář, abych mohl myší vyjet ven a dělat si něco třeba ve Windowsech a pak se sem vrátit a kouknu se, kolik tady bude těch pavouků, takže já se pak ozvu. Tak já jsem zpátky, no, uběhlo asi 10 minut. Zdá se mi, že pavouků je tady zatím docela dost a nechci toho přehánět, dokud si nebudu jistý, že vím, jak je opravdu dobře zabíje, takže si to vyzkouším ještě jednou a chci, abyste u toho byli, abyste viděli, jestli mi to půjde, nebo jestli zase failnu, takže chvilku ticha. Hele, teď jsem to trefil, že jdou na jednu ránu. A dal jsem to skutečně jenom na 10, pokud se nepletu já. Jistotu budu mít, až se na to kouknu pak na videu. Ale myslím, že to bylo 10. A možná, že je zabijím na dvě rány, ale to nevadí. Hlavně, že to dělám jenom jakoby holou rukou, ačkoliv tam mám maso v ruce.
Ale důležitý je, že k tomu nepotřebuju meč, protože s mečem je to otrava, protože si ho opotřebováváte. No a navíc už mám půl staku stringů, což je docela slušný výsledek, 19. level, skoro 20. No, tak já myslím, že můžeme zcela prohlásit, že je XP farma naprosto funkční a použitelná. Takže ještě jednou děkuju Gonkimu, ačkoliv teda na YouTube se jmenuje Koník.cz, tak ale už si pamatuju, že si říká Gonky. A já teda teď přemýšlím, asi tady ještě chvíli to, ještě tady budu chvíli stát, tentokrát opravdu delší dobu a nafarmím si větší level a pak půjdeme zkusit voenchantit, že bych si udělal pickaxe. Já se ještě musím kouknout na Minecraft Wiki, jak moc ovlivňuje materiál, z který je udělal pickaxe, jak moc ovlivňuje vlastně výsledek enchantu, jestli když si budu enchantit ty železný pickaxy, tak jestli to je stejný jako diamantový, nebo jestli tam rozdíly, protože zatím teda těch diamantů nemám tolik na to, abych si udělal několik pickaxe, vlastně mám jenom na jednu. A takže kdybych to mohl dělat na železný, tak by to bylo lepší, protože kdyby se mi tam podařilo dostat fortune, nějaký vyšší level, třeba trojku nebo něco takového, tak by to bylo super, protože s tím bych pak vytěžil ty diamanty, který už jsem si přednašel. Myslím, že mám teď 3, pokud se nepletu, najítý diamanty. Nebo 3 naleziště, jako dohromady jich je tak 10, myslím. Takže kdyby z toho bylo třeba 20 nebo 30 diamantů, tak to by bylo naprosto božský. No, uvidíme. Já zase tady budu chvíli stát a farmit XP a pak teda zauvažuju nad dalšíma věcma. Mám toho hodně, co bych chtěl dělat. Všechno je teda takový na delší dobu, ale uvidíme. Kouknu se na záznam, jak je to s těma pavoukama, kolikrát jsem je nechal teda do nich bouchnout. Teď mi nějak nejedou, ačkoliv je slyším, tak nějak nepřijíždějí, trochu mě to znervozňuje. Uvidíme, každopádně vím, že to funguje. No dobrý, no tak jo, tak já jdu ještě chvíli tady farmit. Tak se zatím mějte, i když pro vás to bude jenom blik. OK, jsem zpátky, je to zhruba 20 minut a já jsem se teď kouknul na ten záznam toho, co jsem dělal pro vás před vteřinečkou, tak myslím si, že oni pískli 9krát, ale nezdá se mi to. Každopádně zkusíme to ještě jednou, jinak zvuk mám teď docela v Minecraftu stlumený, asi na 3%, já vám to ukážu. Na 4%, normálně mám asi 18%. To proto, že když je jich tady hodně, já nevím, kolik jich tady je, fakt to nedokážu odhadnout, ale je to proto, že když je jich tady hodně, tak oni strašně řvou, jo. Takže ještě jednou na tomhle vlastně vidíme ty výhody, že tyhle ty pavouci prostě se pořád spawnujou, když jsme takhle dál od toho jejich spawneru. Tak oni se prostě pořád spawnujou a je jich tady prostě hrozná hromada, jo, u normální mobtrapky, aspoň si myslím, pokud se nic nezměnilo, tak ten počet těch monster je omezený vlastně na ten celkový počet monster, kolik se vlastně může spawnout, že jo, na nějaký, je tam prostě nějaký limit, já si ty čísla fakt nepamatuju, vy moc dobře víte, že já nejsem žádný Minecrafti teoretik, ale každopádně tohle to funguje úplně skvěle a já jdu teď se jdu pokusit a pozabíjet, uvidíme. Takže musím se soustředit. Takže nějaký mi to pozabíjelo, už vidíte, že tady z toho vypadaly ty, takže oni už buď to byli předzabitý, anebo nevím, asi možná někde se tam trochu topí nebo něco, každopádně
Doufám, že jich nebylo moc, těch předzabitých, a já je teď budu takhle dozabíjet rukou. A vidíte, že ten level mi roste docela pěkně. Už mám 21. Tak kuce, asi jich je tam docela dost, těch pavouků, tyjo. Protože zatím, ačkoliv je zabijím, tak oni nějak jako moc neubývají. Možná, že by se vyplatilo, že bych si tady udělal prostě třeba to, třeba... Já teď nevím, jestli je zabijím na jednu ránu nebo na dvě, protože zatím prostě nevidím v tom chuchvalci těch pavouků, kolik jich tam je, ale já bych řekl, že no, rozhodně ubývají, protože levely mi přibývají. Ale no, možná, že na jednu ránu nebo na dvě, no to je jedno, každopádně, kdybych opravdu chtěl, tak si udělám... A, mám nějaký bouchnul, jo, ne, já mám hlad, aha. Tak počkej, já se najím, aspoň, no doplním se úplně, teď se nic neděje. A že bych tady prostě měl jakoby nějaký cobblestone a dřevo a dělal si ty kamenný meče, on přece jenom asi by to šlo rychlejc, je dorážet. Fú, tak počkej, já se vemu do ruky ten meč, zkusím to dělat mečem a uvidíme, jestli jich tady opravdu bylo tolik, jo. To je, jo, to je docela síla teda. Wow, pořád jakoby nevidím, že by nějakým, no, už jsem si zničil meč, takže jdeme dorážet rukou, pořád jako to roste, pořád je zabijím. Pořád nedokážu říct, jestli na jednu nebo na více rán, ale řekl bych, že na dvě. Jo, teď tam toho mlátím úplně normálně, oni už možná jsou tady čerství, ale už je jich tady jenom pár, už jich je málo, no, ale jako dalo mi to pěkných pár levelů a moc dobře víte, že na tomhle tom vyšším levelu už se už ty levely tak rychle nerostou. Teď už jsou tady asi jenom čerství. No asi bych si měl, počkej, tak já jdu dolů, ještě se sbírám loot. Takže kolik mám lootu? To jo, mám 2,5 staku stringů, což je naprosto hustý. A 35 spider eyeů. Já si tady udělám ty, já si tady udělám ještě ještě jeden cobblestoňácký meč. Jdu dorazit ty pavouky, co tam teď jsou. Abych měl, jak se tak jako říká, čisto. Čisto kde? No prostě čisto na pavoučí farmě. Musím říct, že opravdu tohle je super. Jo. Vidíte, že teď ještě tady je nějaký pozabíjem. Já teď nevím, jestli... Ale ten meč, to je rychlost, prostě jakých tady hodně, tak jako teď už tady žádný skutečně není. Takže teď jsme to dozabíjeli všechno i s těma nově příchozíma, vidíte, oni budou teď chodit další nový. Ale je to super, jakože takhle prostě si člověk může nafarmit ty zkušenosti a výhoda teda je, že si můžete dělat i něco jiného, jo, že ideálně teda doporučuji vypnout zvuku Minecraftu, normálně stáhnout volume na nula a nechat se takhle otevřený, jak říkám, když si pustím inventář, tak z myší můžu vyjet někam pryč, nechat to pustěný třeba na půl hodiny a vidíte, že takhle se vám ty pavouci tady nastakujou a pak je jednoduše zabijete a máte hromadu zkušeností, mezi tím si můžete dělat cokoliv, pustit si třeba nějaký seriál nebo něco. Já myslím, že pro dnešek teda jsme si toho ukázali docela dost, mám teda tady tuhle farmu, mám tam tu místnost na ty slimy, takže už mám možnost, kde získávat sticky pistony, protože zatím nevím o žádným jiným využití slime ballu, možná v alchymii, to nevím, přiznám se, že alchymii jsem zatím moc nestudoval, ale taky se určitě na ní vrhneme, někdy se budu muset taky vydat do pekla, já už jsem se tam teda vlastně byl kouknout včera, mimo záznam, a ona tam kousek je ta, začínají ty stavby, že jo, takže já jsem se tam šel k ním kouknout, já jsem se tam takovou krátkou cestu a byl jsem tam jenom chvilku, natěžil jsem tam trošku materiálu, ale jinak jsem tam nic nevyváděl, takže tam se někdy určitě musíme mrknout, protože chci najít samozřejmě spawner těch blaze potvor a abych mohl si vymlátit nějaký blazerody, že jo, který jsou potřeba na výrobu toho putíku na míchání nápojů. No. Každopádně takže takhle, já doufám, že tohle video vám teda aspoň něco přineslo, když ne třeba zábavu, tak aspoň nějaký tady info o této farmě. A uvidíme se teda u dalších videí. Já vám děkuju za to, že jste to tady se mnou vydrželi, že jste schvíli další moje video. A mějte se, užívejte se a uvidíme se u dalších videí. Ahoj!